Pane prezidente, jaký je váš vztah k umělé inteligenci? Tak já myslím, že jsem podobně jako všichni ostatní teď tester. To znamená všechny nové produkty umělé inteligence, různé aplikace, od videí počínaje až samozřejmě po zpracování textu, tak zkouším v čase, který mám k dispozici. A jsem nadšený z toho, co samozřejmě v tuhletu chvíli technologie umí, byť si zároveň uvědomuji, že s využitím umělé inteligence také přicházejí rizika a nebezpečí, o kterých je potřeba otevřeně mluvit. A připravit se na to, že v některých oblastech budeme muset najít tu správnou hranici, ve které bude potřeba nějaký zásah. O jakých rizicích bychom konkrétně měli mluvit? Tak asi nejčastější v tuhle chvíli je přesně to, co můžeme vidět dneska na sociálních sítích nebo na různých jiných kanálech, kde deepfake videa jsou schopni se tvářit jako skutečný člověk, dokonce mluví, jako byste mluvil vy stejným hlasem, stejnou dikcí. To je neuvěřitelné, co technologie samozřejmě umí, ale nejsem to já. A může být něco takového zneužito a může zásadním způsobem ovlivnit jak veřejné mínění, tak možná i kredit člověka nebo jeho důvěryhodnost ve vztahu k veřejnosti nebo k partnerům. A to jsou rizika, o kterých je potřeba mluvit a hledat cesty, jak se ochránit, řekněme, před zneužitím umělé inteligence. Umělá inteligence je dobrý sluha, ale samozřejmě bude nebo může být zlý pán. A v takovém případě musíme udělat všechno pro to, aby jsme tato rizika eliminovali. Nikdy se jich nevyvarujeme. Ale je potřeba udělat vše pro to, aby jsme věděli, v jakém terénu se přinejmenším pohybujeme a na co si máme dát pozor, jak případně takové video třeba odhalit, anebo teda jiný text, který třeba zpracovala umělá inteligence. Je Hospodářská komora České republiky motivátorem pro zavedení umělé inteligence do firem a podniků? My se o to snažíme, ale popravdě řečeno, Hospodářská komora je instituce, jako kterákoliv jiná instituce, a ta není tím hybatelem. Může být akcelerátorem, může být platformou, ve které se právě podnikatelé, služby s využitím umělé inteligence začínají objevovat, nabízet, a to budeme dělat rádi. Ale ta iniciativa vždycky bude na těch firmách, vždycky bude na těch chytrých lidech, kteří jsou schopni vytvářet nové a nové služby s využitím strojového učení umělé inteligence, obrovských datových bloků, datových sad, které jsou schopni dneska během sekund zpracovávat napříč celým světem a odpovídat podobně jako Holly odpovídala na moji otázku. Má Hospodářská komora České republiky informace o tom, kolik firem umělou inteligenci do své práce zavádí? Nemáme žádnou takovou statistiku, nemáme a nejsme schopni na to odpovědět. Myslím si, že upřímně není na to schopen odpovědět v tuto chvíli vůbec nikdo, ale to, co mohu říct za české firmy, vlastně všechny firmy na základě našich interních průzkumů, všechny firmy o nějakém využití umělé inteligence, automatizace, robotizace právě s využitím umělé inteligence, tak uvažují. A je to přirozené, musí s tím počítat, ať už jsou to výrobní firmy a jedná se o výrobní proces, kontrolní mechanismy, dohledové mechanismy, poměřování kvality výrobku a dalších věcí, nebo je to přes účetnictví, a nebo je to samozřejmě například i v mediální úrovni, mezi novináři, mezi právníky, advokáty. Všichni uvažují o tom, jak pro rutinní záležitosti, pro zvládání těch nepříjemných dneska dlouhých hodin, které musíte věnovat nějaké takovéhle rutinní činnosti, jak umělou inteligenci využít a věnovat se něčemu kreativnímu, něčemu zajímavému. Už jste viděl u nás nebo ve světě příklad zavedení umělé inteligence, který vás oslovil? Tak já vždycky, samozřejmě ve světě se dá hledat mnoho příkladů, já mám vždycky příklady nebo projekty, které se dají uplatnit v České republice. Jsem Čech a mám rád, pokud Česká republika je na špici technologického pokroku anebo přinejmenším se drží v tom pelotonu na špici. A mně se líbí právě projekty, které směřují do oblasti zvládání těch administrativních procesů na úřadech. Takže
třeba vím o projektech, které jsou dnes v oblasti dopravně správních agent nebo korespondence, která dopadá na úřady a její obrovské množství. A dneska umělá inteligence je schopna rozpoznat z toho dopisu, byť je v podobě, řekněme, PDF, není to v otevřeném formátu, ale je schopna velmi rychle poznat, co je obsahem té korespondence a je schopna rozstřídit tu korespondenci. A v některých případech, a to se stává velmi často, že adresát je jiný, než měl být. To znamená, že na váš úřad spadne korespondence, která měla patřit jinému orgánu, jinému úřadu, někde jinde. A to nemusí zpracovávat člověk a nemusí to číst a rozhodovat to on. To dneska umí udělat a rozstřídit umělá inteligence. To jsou přesně ty typicky rutinní záležitosti, které vyčerpávají člověka, vyčerpávají kapacitu a nakonec i zdroje, které má k dispozici, finanční zdroje, které má veřejná správa. A využití umělé inteligence s tou obrovskou kapacitou těch informací, které má za sebou, tak je přirozené a měli bychom to spustit co nejrychleji, by to jenom šlo. Další takovou oblast, o které bych mohl mluvit, o které diskutujeme třeba na ministerstvu dopravy, tak je prostě automatizované rozhodování, já jsem to říkal ve svém vystoupení tady, automatizované rozhodování v některých jednoduchých správních řízeních a myslím si, že třeba převod automobilů mezi podnikateli dneska umí zpracovat a rozhodnout, jestli jsou splněny všechny požadavky, tak umí rozhodnout a pomoct rozhodnout automat s využitím umělé inteligence. Není potřeba na to lidská kapacita, jako jsme na to byli zvyklí doposud. Co musíme v obecné rovině udělat pro správné a funkční zavedení umělé inteligence do našich životů? To je podobně jako v jiných oblastech. To je činit tak, aby jsme neudusili tu iniciativu, tu kreativitu, která s umělou inteligencí přichází. A bude to, ta nabídka bude neuvěřitelně rychlá, dynamická a bude širší a pestřejší. A to je jenom dobře. A tuhle iniciativu nesmíme zabít nějakou přílišnou regulací. Na druhou stranu, ta regulace v nějakém ohledu bude potřeba, protože ta rizika, a jsem to tady zmínil, ta rizika tady před námi jsou pojmenovaná, některá ještě pojmenovaná nejsou a budou se vyvíjet v čase a můžou být zneužitelná a mohou tedy samozřejmě způsobit různé kolapsy. A tomu se budeme muset snažit předcházet. Ale nikdy ani ta regulace, ani řekněme to omezení, které bude přicházet, tak nebude předcházet té inovaci. Vždycky budeme dobíhat, tak říkajíc, za vozem. A je to tak dobře, protože na rovinu, kdybychom to otočili a řekli, nejdřív vytvoříme ten právní rámec, nejdřív vytvoříme ty pravidla a potom necháme umělou inteligenci, ať se do našich pravidel vejde, tak to by nefungovalo. To nefungovalo nikdy v minulosti a nebude to fungovat ani teď. Takže vždycky tady ten technologický pokrok bude napřed a je to tak dobře. A my musíme zatím doběhnout tedy jenom tím přiměřeným regulačním rámcem, který k tomu budeme potřebovat, těmi pravidly, kterými se všichni, tak říkajíc, podobně jako na silnici, budeme řídit. To znamená, že víme, kde můžeme jet jak rychle, kdo odbočuje doprava, kdo může jet rovně, kdo má přednost. A tohle jsou věci, které bychom tam měli dát. Rozumně, přiměřeně, aby jsme samozřejmě tu iniciativu neudusili. Tady jako hospodářská komora budeme rádi na blízku se zkušenostmi, které máme a samozřejmě i s vhledem právě do oblasti toho biznesu, to znamená do reálné nabídky, včetně těch hrozeb, které přicházejí.